Co všechno v dnešním díle uvidíte? Dít? Jo, ale to můžou. A kam chceme šít? Do savany nebo do pouště? Já nevím, tak... já půjdu za tebou, veď mě. Tak já nevím, kam mám jít. Jsem zpět a se mnou jsi vás, se mnou i nové video. A v dnešním videu je to další epizoda ze Survivalu tady s Michalem. Ahoj. A můžeme se do toho hned pustit. Michal těží nějaký ty diamanty a já tady zatím to tady kapku nastavuju, aby to tady nějak vypadalo. Jo, tak jo, jinak tady, ten první a druhý díl natáčíme hnedka po sobě, čili máme pořád neděli, 19. června, teďka je čtvrt na pět odpoledne. Tak, já si pouštím stopky, dobré stopky běží a dá si vydat, kolik je tady těch diamantů, tyjo. Nevím, jak u tebe, Michale, ale u mě chči jak z konve. No, tady to vypadá, že za chvilku taky začne. Protože mám ještě tak půl hodiny a taky začne. Víš, jak potom pošlu jeden odkaz, jo, až dotočíme. OK. Co bouřka přišla? Jo, a už odešla, ale frchče, no. Jo, jsem kopal uhlí a šel jsem za ním redstone, takže mám další 4 redstone a už mám přes tak. 68. Nice. Tady si vezmu ten lapis, potom jdeme na diamanty. No říkám, 3 tady jsou určitě, protože ty vidím. No, však jsi viděl ten screenshot, co jsem ti poslal. No, viděl, viděl. Tak, já takže... Mám si to obkopa, takže... To mi tady jsou fakt možná jenom 3. No i tak by to bylo pěkný. Tak bychom jich měli tak nějak 7. No. Už máme na krumpáči na enchanting. Už na enchant jsou potřeba 2. Tak zase až tak se v tom nevyznám, ale... Jo, nejspíš jo. Tak. Tak. No, já už jsem to tady 3. pěkně vykopal, už máme schody, nemusíme líst tou jeskyní, jak jsme přišli, ale už tady máme normální tak. Schody ven. Tak už mám teda, tak tady byly fakt jenom 3. No, jenom. Jenom. Našel jsem jenom 3 diamanty, no, tak jako, aspoň něco. No, lepší něco než nic. Tak, torče, já jsem udělal 2,5 staku torčí, na co? A železo to se bere. A tady udělám mu jako docela jako pěkný vchod, doufám aspoň, že se bude líbit. My jsme to už měli ošéfovaný. Jasně. No tady taky má ten obsidiány jenom jeden bok, takže tady se bude taky dotěžit dobře. Takže jsou řadnice. Tak. Já myslím, že to nevypadá špatně. Tak. Takže tady máme schůdky už hotový. Ze dřeva? No jako já to jen tak vykopal zatím. Já to třeba moc nemám. Jasně. To pak jakože... ošéfujeme ještě. Jsem zase nechal to. Tady toho uhlí je. Tak, takže projdu tady ty ještě nějaký chodby, co tady jsou a asi pomaličku půjdu za tebou. Jo, to bude pěkný. A zkusíme tady ještě se zase porozhlídnout trošku po venku. Jo, to bych chtěla zase se kouknout taky. Tady mám ještě redstone. To takhle. To prdele láva. To mě nechci. A dobrý, zachránil jsem ten redstone. Nice. Tak. Já nevím, jak zachránil jsem všechny redstony. A mám ho... z takapu. To pokouknu tady ještě.
Já jdu sem zatím ještě malinko. Nějaký to uhlí vezmu. Tam teče voda, že tam se jdu ještě pojavit, tam mě to láká, co tam je. Hop, dobře. Jaký máš level? 17 teďka. 12. No jo, seš ho lepší, no. No, ne, jestli jsem lepší. Jeskyně. Ještě chci doplnit ty jeskyně, že by tady byl další dia, že tady to má dobrou vejšku. Redstone. I ten se hodí. To je ještě prodloužím ty schody, úplně do tý. Do tý jeskyně velký. Aha, tady už jsem někdy byl. Jo, tady ten krafťák dokonce. No, dobrý. Takže už zhruba vím, kde jsem. Další redstone. Tady teče voda, že jí dacpu. Další redstone. Jo, tady ho je. Jo, láva. Dobrý, dobrý. Kopu, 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 no. Ještě, že mám. No, ještě si nebudu dělat ten diamantový. Teď nemá cenu. Tak. To jich nechal třeba na příští díl obsidian, ne? Já myslím, že bychom to měli nechat, tak ještě nemáme žádný ten house. No. Zatím jsme si jen tak... Ještě ani nevím, kdy budeme pořádně bydlet. No, tak nějak, ještě to musíme... Jsme vlastně kousek od spawnu, jsme zaučili do té... Zašli jsme do té jeskyně a... Ještě jsme z ní nevylezli. No, tak ona je docela oka, takže... No, ona to není spíš jedna jeskyně, ale spíš úplně labirint dalších jeskyní, jakože. No. Takže tady se nedá mluvit o jedné jeskyni, ale... A prostě je krumpáč. A nemám tyčky. Ani dřevo. No, tak pojď za náma zpátky domů. Takže jak ukážu souřadnice, že jsem by se ještě někdy vrátil, tady je to ještě hodně. Tak mám souřadnice, já se dělám, když tak to vyportnu, že já už se tu zpátky najdu, jo? Jo, pojďni se, neboj. No, to tady ještě kopu. Nazdár! Čau. Tak pojď se podívat, co se tady změnilo od té doby, okay. Co jsi tady nebyl. Takový jen tak jednoduchý schody zatím. Jasně. O, pěkně. Takový sklep trošku. Ten si pomůže. No jo, tak jako... Tam je dokonce US ven, koukám, že asi bude noc, proč to? Tady malinko osvítím. Nevadí, tady pokládám ty torčky, ne? No, no. Vadí, jo, zrovna zapadá sluníčko. Je, to je pěkný pohled. To je hezký pohled tohleto. No, jo. Tam je ten kopec. Tak už tam půjdem nebo jak? Tak já ne, tak... Teoreticky, počkej. Já jdu dolů. Počkej, máme vem ten... druhý nebo? Nemáme žádný. Tak. Já bych se koukni, to možná udělal, jestli tam... Teďka až ještě si udělali dole truhly, jak mám, jak tam teďka vystavěl. Tam bychom si udělali jakou tu provizorní základnu a šli trošku na průzkum okolí, co ty na to? OK, já si ještě asi natěžím nějaký střevo, já ho moc nemám. Jasně, kámen stavana. Jo, sekirku mám. Já jsem zatím trošku vyklidit inventář, udělat si nástroje. Jasně, pohoda. Jo, dám přepálit, tak železa. Tady něco, a... Počkej, já potřebuji taky dřevo na ty truhly. Tak tam zůstane, já ho natěžím a zatím to jen, nebo jestli. Kali, nebo... Já tady však počkám. Tady už jsou koně. Jo? No tady můžu já taky přepalovat železo. Tady dám přepálit 60 železa a to zlato ještě chci chvilku nechám. Uf. Tak. Kolem toho celkem dost, 2,5 staku redstoneu, 3 diamanty, přes 400 taky uhlí, 11 zlata, přepaluju skoro 2 staky železa, 42 lapizu mám. Tak to je nice. Dělám si nůžky a zkusím na ty ovce, jestli teďka už to bude padat s těma nůžkama. Zkus to, já jsem do nich mlátil tím. A nešlo to. Ne, jinak. Já zkusím s nůžkama. Je prostě, by se docela hodili, tyjo. A já už vidím ty, už tady vidím ty koně. Tak jako hodili by se, ne, že ne? No. A s nůžkama to jde, už mám dvě vlny. Nice. Další vlna. Potřebujeme 6.
A mám 7, dobré. No, já už mám nějaký to střevo, takže jdu. Takže můžeme se teoreticky rovnou vyspat, když je noc. Jo? Tak to vypadá co zajímavý, ta kamenná stavba. Na tom povrchu. Tak já už jsem dole. Co ty? Co? Já už jsem dole, tak. Jo, už jdu. OK. Ještě něco nastavoval a už jdu. Jasně. Tak. Ještě připravujeme. Já nevím, nemám udělat další pec, ještě jednu. Na to zlato. Můžeš uklidně udělat ještě jednu. Tak, OK, udělám ještě jednu na zlato. Já mám jeden stack a to je střeva hotový, takže... Okay, tak jo, už prostě hodíš, nebo já ti, počkej, já dělám ty vlny a uděláš ještě prostě postele? Jo, nebo počkej, tak, a, jsem tady hodil to střevo. Tak já jsem ti dal ty vlny, takže... Ještě se mi to nenáčetlo, ty vlny. Už? Ještě tam nevidím. Tak já se zatím již tak dodělám nástroje, tak. Však jo. Lopatku. No už tady mám ty vleny, hodil tak. Jsem ti to. Jasně, tak počkej, ty se zase načítá mě. No jo, menší complication. Sekerku. No, zase mám ty vleny. Máš je? Teď jsem ti je hodil. Už je vidím, mám je. Takže uděláme dvě postele. A Davoda nám dokonce zůstane. Tak. Nice. Jde mám položit? Jsem takhle. OK. Ej, počkej, já jsem ti sebral tu truhu, co jsi dělal, tak. Tady, a ještě ti dám to dřevo. A tady ti dám třeba ještě takhle dřevo. Dík. To je ještě nějaký jembo? Ne, v pohodě. Dřevěnej meč, ty jo. Vyčeře. Čekaj, mám nápad. Tak. Já spálím ten dřevěnej meč v peci. Já tu postel hodím takhle. Já myslím, že takhle to vypadá pěkně, co myslíš? Jo, pěkně. A bych to ještě vyměnil za koble. Tamto. Moje diamanty. Že? 7? Počkej, jsi ty svoje diamanty hodil? Jo, to tam hoď, když kat. Mě tady spadly. Tak, já se jedno do jaký dám, ne? No, to je jedno. Že redstone, čeká takhle. Redstone, tady dám do spodu uhlí. A ty druhý dám. Nejde otevřít tak. O, ti nesmí být pevný blok, takže... Ale schod tam být může. Jo. Já nevím, jsem dáš schod. Takhle to může být. A sem dám železo. Když chceš, tak tady ti dám vodu do toho. Já jsem k tomu dal zlato a železo do té bedny a ještě tam hodím nějakej ten redstone. Železo, sem přihodím já tohle. Ještě sem přihodím lapis. To si nechám u sebe. No tady už se připravilo mých 11 zlata, čili to tam přihodím taky. Tak máme 16, paráda. Peče, peče. Tady máš nějaký železo, to si vem k sobě. Jasně. Počkej, já jenom doplním uhlí, protože tady ty peci už skoro došlo. Tady poslední, hop. Si vezmu něco k sobě. Tak jo. A můžeme jít, ne? Nebo, nevím. Počkej, jak byla noc, tak nevyspíme se, ale to tady však máme uložený. OK, tak. Když by se něco stalo. Jsem si ještě udělal meč, tak spím. Já taky. No jo? Já ani se vybíjí mobil, co to je za mobil, tyho? Nevydrží ani ten nabité. Ale ještě vydrží. Tak v pohodě, tak... Můžem? Půjdem.
Máme krásný den. Já si ten nůžky nechám u sebe. Můžou se hodit. Jo, to můžou. A kam chceme šít? Do savany nebo do pouště? Já nevím, tak... já půjdu za tebou, veď mě. Tak já nevím, kam mám jít. Někam jdi. Já ti vězím, chlapa. Co bychom třeba nejdřív do té savany? Podívat se na ten kopec, jak vypadá. Jo, tak půjdem na kopeček. Tak jo. Ale já můžu splnit to letě peaceful. Ale je tu hodně ovcí, jo. To jo, docela jo. Máme takový ovcosvět. Prostě, že jsme ani jiný zvířata neviděli, jo. Jenom ovce. No to snad ne, jenom fakt asi ty ovce, no. Oh, a tam je teďka druhý kopec. Jdi za mnou? Já jsem na tom kopci tady. Jasně, já jsem tady za tebou. Jo, vidím tě tam. Tak, hej. A tamhle je teda další kopec. Tady by mohla... Mě teďka něco tak napadlo. Tam je jeden kopec, na to bychom tady ještě mohli mít ten barák. Tady přes tou roličkou, co by vedl most? A tady byla nějaká třeba věž nebo rozhledna tady na tom menším. No, tady bychom mohli udělat nějakou věž nebo něco takovýho. No. A na tom teda ten house. Jo. A nebo ten house by mohl být tam na tom dalším, že ten vypadá, že je větší. Ten, co je vzadu. Já se tam ještě kouknu. Tak já jdu za tebou, tak počkej. A že právě přesto by tady mohl jít most, tady přes to údolí. No, já myslím, že by to vypadalo úzké. Ale krávy. No, to by šlo asi. Tři krávy tady jsou. Jsou pár nahoru, tady to vypadá, že to je průchozí nahoru. Samozřejmě tady bychom udělali schody, že tady to nevím, jestli bychom bylo skákat nahoru furt. No jasně, tak s tím se počítá, to je automatika. Ten je dost široký ten kopec. Koně šedivý tady jsou. No jo, tak tady by to šlo. Tady ten barák postavit si, bude, si myslím, že bude dobrý. Tady bychom si mohli postavit klidně i 10, myslím. To je ono. Jo, tady to je hodně velký. Jo. A co je tam vzadu? Dáme si něco planiny další. Další vidím přes řeku. No, tyjo, tohle fakt není špatný svět. Další ovce. Hej, tady jsou šedé za mě ovce. No. Tak jo, já si myslím, že asi máme stavební parcelu. Já to vidím taky tak. Jsem třeba ještě tamhle co na druhou stranu. Já tady ještě natěžím nějaký to střevo. OK, tady je savana. Tam je to vypadá, že další možná. Počkej, já si jednu tu mohlou, že mě hrozně vadí. Vypnutá. Další poušť tamhle je. Tuhle je samá poušť. Savana. Já se trošku porozhlídnu po té savaně. OK, pohoda. Tak. Co tady všechno je? Další ovce. Další černý koně. A on tam je dokonce i malej kůň. Já tady mám na tom kopci taky koně. Jo. To je dokonce černá ovce. To tady koní je. Hodně koní tady je. No další kopec tamhle vidím, a ten už je daleko na most. Už je daleko. Já myslím, že bych tady zůstal jakože... Jo, toho jo. Nějaký lagy. Taky trošku teďka. Krávy tady mám. Já mám docela... Snad už je to v pohodě. Jo. Mám docela velký lagy teď. Jo. A hry? Nebo? Jakože... To bude spíš jakože FPSka mám v pohodě. Jo. A jo, roky mě to teďka docela vrací. Hele, mám slepice. Nice. A další poušť? Je to už je třetí poušť. Už je to zase v pohodě. Kolo, možná se ho někde něco načítal. To tady je poušť. Nebo jakože lepší. Tady je ta savana. Tyjo, to je úplně prostě jako rovný, tyjo. V okru tak 50 bloků se to zvedá maximálně o 2 nahoru. Jak to je rovina. Ty krása, tady to je rovný. Zase mi to padá, já se z toho fakt nevím.
Další slepice. Kde tady slepice? Tě, buď to tady jsou ovce, nebo tady jsou slepice. A víš, co mám? Co? Pouštní vesnici. Nice. Je na souřadnicích. X minus 265 a Z minus 340. Mně se to laguje fakt až moc. Tak počkej, jak já se ještě tak to vyvrátím. To možná bude, jak se to načítá. Jestli tam chci pojádat tady do té vesnice. Tak víš, co máme? Je tady dvakrát knihovna, čili když tak máme na knížky. No, takže si pak něco můžeme enchantovat a... No, soupá tady mají kostel, tak já soupá nahoru na kostel. Ale kovárnu tady nemají. No, to já teď... Je velká, ale kovárnu tady nevidím. Počkej, jak já se tady vyskytnu souřadnice. A ta pouš taky nevypadá zle. U řeky to tady je, to tady je pěkný. Tak počkej, jak já jdu za tebou. OK. Můžeš se ještě to by zase portnout? Jo. Tak, jsem tu. To je... Vidíš tu juznu? Vidím. Tak nice, už se mi to... Nelaguje. Vidíš, že ti normálně padají boky, takže... No, mně se to tady úplně lagovalo, že jsem do té jámy vůbec jakože nemohl jít. Jasně. On to asi byl, jak se načítal server. Počkej, tě to zabíjí? No. Co se stalo? No to nevím, něco mě zabíjí a nic nevidím. Počkej, couvej. Já se snažím, ale úplně se nám seklej. No už to snad jde, nebo já nevím, co mě tady jsem. Ten strom, že se zabíjel asi o ten strom, to tak vypadalo, že já jsem viděl, že jsi v půlce ve stromě. Tak jsem ho radši skopal. Tak. Si budu muset nastavit serveru, aby měl víc RAM. Dostup. Teďka tady mám 2 GB na RAM. Teďka nevím, kolik mám, tak dá 4? 3, 4? Kolik máš jakoby v kompu? 16. Tak to můžeš klidně dát i 4. Na Minecraft mám nastaveno, aby měl 4 až 8. Tak. Tak já si myslím, že tady ten díl byl asi hodně úspěšný, tyjo. Našel jsem vesnici, našli jsme si stavení parcelu. Já si myslím, že tady ten díl asi můžeme pomaličku ukončit. No, počkej, no. No tak jako můžeme jakoby takovou menší část, tak... Že bysme pak v tom dalším díle začali už jakože tady stavět. Jasně. Nebo jestli to chceš ještě v tomhle? Tak máme natočit, počkej, já se pám, kolik máme natočit, no. 23 minut, tak. Tak teďka bych se udělal to, že to akorát tak zhruba tak vyjde, než se vrátíme. A že třeba do příštího dílu bychom se třeba přestěhovali, nebo? Jo. To vždycky v těch jeskyních můžeme mít třeba potom nějaký doly. Jo, to by mohlo být hustý. Či by se tam třeba ani nebourat to, co se tam teďka postavil, že to mě zase přijde taková škoda. No to je tak jako, že můžeme pak, jakože tam někde dole už udělat ty doly nějaký aspoň. Jasně to jo. A nebo víc mě teďka napadlo, že bychom tam mohli propojit potom kolejema. No tady to bychom mohli. Tady mohli udělat takovou podzemní trať a věděli bychom při ní v těch jeskyních. No jasně, železnice no. No, až budeme mít víc ta železa. No a zlato taky. No tak za to už nějaký máme, navíc toho není potřeba to, jak více, spíš potřeba to železa. Tak ale teoreticky, to nemuselo být špatný. To ne. Tak, já se už vracím teda zpátky. Já jsem se tady, jo dobře už. No, takže půjdeme zpátky do toho a... A se to pomaličku ukončíme. V příštím díle se tady ještě tak přestěhujeme si pro, takhle. Jo. Akorát ten příští díl asi budeme točit někdy jindy, že já už teďka na chvilku budu muset jít. No, taky jsem proto, aby jsme už... Tak 2 díly máme natočený. No. Celkem si myslím, že je úspěšný. Jo, taky si myslím. V tomhle díle jsem sice chytnul menší lagy, takže to kapku... ...prostříhám a tak dále, ale... No, by to i v pohodě.
Taky si myslím. Tak už jsi tady, tak... Je to chceš ukončit nahoře, nebo pojďme až dolů? Můžeme to tady ukončit u toho vchodu. Tak jo. Ok, já tě tady nevidím teď. Já jsem tady teďka před tebou přímo stojím, takže... Tak počkej, jak já se zkusím rozhodnout. Menší lak tady evidentně. Tak, už se zase připojuju. Connecting to the server. Ah, jsem tu. Už nevidíš? Ne. Ah, tak no to je jedno, tak to... Teďka stojím přímo vedle tebe, no tak. Tak to ukončíme. Jo, tak to ukončí. Tak jo, děkuji, co to pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte to hodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, pokud byste měli zájem sledovat i naše další videa pokračování z této série, tak se třeba dejte i odběr, nám zanechte a budeme určitě za to rádi, co? Ano, a zatím čau. Čau.